Takže Shalom everybody, dneska tady před sebou máme Tarantinovýho Kill Billa. Je to zavácký plech, steelbook klasický s oběma dílama. Pokud si takhle pohráme trošku se světlem, tak vidíme, že zas nám to hází takový různý odlesky. Ten hlavní art je hozený žlutá, černá, červená. Krásná záležitost. Zadní strana je zase použitá s takovou tou stříbřenkou, která teda není na té první straně, jenom na té zadní. Na to, že je to plech od Studia Kanál, který většinou šetří nějakýma takovýma libůstkama, tak je to takový akurátně pěkný, příjemný. Trošku zamrzí tady ta zadní strana, kde je vidět, že tady opravdu je něco umazávaného, ale jak je to jenom ta černá, tak se to tak říkajíc ztratí v tlačenici. Usazení disků vevnitř je na jedné straně, takže poznáváme jednička klasika, dvojka a jako zadní artwork je zvolená ta scéna z konce jedničky. Potěší, že tahle strana, která je zakrytá diskama, není nějaká podstatná. Všechno se odehrává na té levé straně, kterou vždycky vidíte, když si ji otevřete. Usazení disku je taky v pohodě, takže je to takový akurátní kousek, proti kterému nemůže nikdo říct vůbec nic. Plech je příjemný. Ta zadní strana je taková vyglosovanější než ta přední. Myslím si, že určitě se časem objeví nějaký dolist nebo nějaká jiná edice. Takže pokud jste nesehnali tenhle kousek, určitě si k nějakému 5-10 výročí budete moct pořídit nějaký jiný. Tak jo, to je Kill Bill.